Jo. No, to je naše, ne? To je Číny. Hrabe, vole. Ty mocí hrabe. Na tom roce, jak nás zdravili, víš? No. Tady jsme místní, vole, blázni. Nějaký vojáci, nebo já něco tady. To je celý. Dělal jsi ho tak do kopce někdy. To asi ne, vole, to je sjezdovka. Ani já ne, vole. Tenhle byl takový špatný.